Je nehorázná zima, lidi, asi tady umřu. Lidi, co to bylo? Nějaké děsivé zvuky tady. Rehy, kurva, vydej to. Je tam rec? Jo. Good, tak jdem na to, umy. Desi Fizi. Tady jsem, lidi, ahoj. Čau, já jsem Fizi a vítám vás u dalšího videa. Lidi, dneska jsem se rozhodl, že uděláme epickou challenge. Strávím 24 hodin v tomhle lese, tady. V tomhle bunkru. Umy, ukaž jim ten bunkr. Co na to řeknu, na ten bunkr? Ty kráso, to je krásný bunkr. Ty kráso. Lidi, tenhle bunkr jsme stavěli tady s Humim 300 let. Kam teď někdo přijde a já tady. Humy! Lidi, i když se to tak nezdá, tak věřte mi, že je půl čtvrtý. Fizi, je noc. Co, Humy? Je noc. A za chvíli bude 8 hodin, za chvíli se začne stmívat. Kolik se stmívá? 8 už je tma? No. Tak kolik je? Dej jiný záběr, Humy, ať je to dramatický. Lidi, momentálně je 6:30 a začíná se stmívat. A jak už jsem říkal, 24-hodinová challenge o to, že tady budu spát. Lidi, než ale budu spát, tak si tady musím připravit svoji postýlku, na které budu spinkat. Lidi, nebudete tomu věřit, ale momentálně jsem tady právě našel tento žebřík. Nechápu, kdo se mohl dát, ale určitě jsem to nebyl já s Humym, že ne, Humy? Správně. Ne, necháme ho tady. Co použijeme jako peřinu, Humy? Přece nebudu spát na tvrdém žebříku, Humy. Humy, co kdybychom použili listí na ten žebřík? Co ty na to? Ne, Fizi. Ne? Ne. To listí furt bude tvrdý? Hele, bunda. Humy, co kdybychom na to použili tu bundu, co tady mám? Čistě náhodou. Super. Ty moje lidi, tak jsem se u toho spotil, to snad není možný. Lidi, zabralo nám to 300 hodin, postel už je připravená a nyní už jenom musím počkat do dalšího rána. Humy, polož tady nenápadně tu kameru a jdi domů hezky spinkat, ať ti není zima jako mě, Humy. Humy, jestli spadne, platíš 50k, vole. Bez prdele. Humy, tak jdeme na to, dámy a pánové. Lidi, jsem tady už 5 hodin a je mi nehorázná zima. Asi to tu nepřežiju. Pokud umřu, dámy a pánové, tak mě podpořte i ze záhrobí. Tak mě podpořte, i když budu mrtvý. Kupujte můj merch, který ještě nemám. Ale jednou ho kupte. Jednou ho kupte. Jsem tam vidět, gej? Chceš? Žebřík tam je taky. To je postel, Humy. Kam ale to je cool, koukat takhle do těch stromů. Už chápu, proč Fizi dělá tyhle hovina. To je cool, to je chill celkem. 24 hodin v mlíku. Uděláme to taky. Dnes jsem sem vanu. Lidi, teďka dám tady vedle sebe teploměr, jako kolik je stupňů. Je nehorázná zima, lidi, asi tady umřu. Lidi, je za tři minuty deset. Vidíte, že už je tady skoro tma, že už je zatměno. Kam já mluvím jak retard. A teďka dám všude ty epický bum, bum, jak má všude prostě. Brr, brr, je mi zima, lidi, to je fakt neuvěřitelné. Asi tady za chvíli chcípnu. O můj bože, doufám, že se teď nestane něco hrozivého. Nějaká hororová věc, dámy a pánové. Takže čau, mé jméno Ondra Vlček. Lidi, co to bylo? Nějaké děsivé zvuky tady. Co to bylo, lidi? Vidíte to, lidi? A jo, vlastně vy už nic nevidíte, protože je 12:30 ráno, takže je tady všude tma. Lidi, jsou tady všude nějaký hrozně děsivý zvuky. Něco jako listí, jako kdyby se tu něco pohybovalo. No lidi, doufám, že mě teďka nic nepřepadne. Teďka mi dej kameru. Hej. Já! Rehy, kurva, vydej to! Já! Lidi, jdu to tady prozkoumat. Doufám, že mě tady nic nevezme mojí bundu, mezi tím, co tady nebudu. Jsem zpátky, lidi. Nikde jsem nikoho nenašel. Co? Kde je moje bunda? Kam se poděla? No nic lidi, nezbývá mi nic jinýho, než zase jít spát. Páni, ale je to hrozně tvrdý teďka bez té mý bundy. Holce, budu muset obětovat a dát tam svoji mikinu. Brr, lidi, teďka je mi vážně zima. No co, ale aspoň mám teplou a měkkou postýlku. No, jde to. Co to slyším lidi, zase nějaké zvuky. Musím to jít opět prozkoumat. Doufám, že mi nikdo neukradne moji mikinu i z postelí, to by bylo totiž hrozné. Dobrý lidi, nic jsem nenašel, ale co to? Kde je moje postel? Lidi, zdá se, že někdo ukradl moji teplou postýlku i s mojí mikinou. Co teď budu dělat? Nejspíš tady umrznu, dámy a pánové. Tyjo lidi, doufejte, že to tady přežiju, protože jinak asi chcípnu. Big brain, vole. Lidi, pokud chcete, aby jsem udělal další super challenge, teda pokud tohle přežiju, tak sem dejte 666 lajků. 666. 3 lajky. A potom...
udělám další challenge. Co je moc? Dva? Jeden a půl. Moc. Nikdo tě nesleduje. 0,5? 0,5 ne? Co takhle minus jeden? To už daj. Dejte sem minus jeden like a udělám další super challenge, dámy a pánové. No nic, tak já jdu přežít teda do toho dalšího rána. Mějte se, dámy a pánové, a dobrou noc a uvidíme se u dalšího videa. Reji, vole, reji. Lidi, je tady vážně zima, asi to... Kupujte můj merch a slimy a nerf zbraně na fizzystyleshop.cz. Fizik cípnul oficiálně, máme dotočeno. Jdu se umejt a vrať mi mikinu, reji.